Dnes odpoledne a večer pálíme čarodejnice v Plíšeňské rokli. Dopočítali jsme se, že to je 9. ročník. Odpoledne program pro děti, večer pro dospělé. Co si pod tím představit? Protahovanou těla i myslí. To znamená, děti se proběhly po drsnodráze, absolvovali stezku odvahy, přetahovali lanem, skákali v pytli, létali na koštěti, měli připravené hlavolamy od divadla Líšeň, zahráli si fotbálek, byla toho spousta. Aby to dospělým nebylo líto, mysleli jsme i na ně, připravili jsme na večer dva koncerty, nejdřív brněnskou countryovou legendu Zimour a po ní Wilda Chock z pražského výběru s kapelou Bypass. My jsme rádi, že tady ty akce máme, protože máme za to, že spojují městskou část jako nějaké komunitní centrum a v podstatě ty akce na sebe navazují. Konají se tady ostatky, hody a pální čarodejnic, které se v podstatě opakuje každoročně a každý rok je úspěšnější, rozšířenější a každý rok to funguje lépe a ta návštěvnost se zvyšuje.